Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u dalšího dílu z tutoriálu. Líbil se mi tam jeden komentář, farmu na včely nebo na met, jak chcete. Dneska si ji postavíme, každopádně pište do komentářů další vaše nápady, my se jdeme podívat na materiál. Dneska budeme potřebovat. Ještě jednou. To jezdíš o kokot s tou motorkou. Dneska budeme potřebovat. 8x beehive, ale musíte v něm mít včely. Momentálně jsem nepřišel na to, jak si tady givnout ten beehive už se včelama, takže já je tam pak dodám. Rúčo, fúčo, 48 bloků, 40x redstone dust, 32 hopperů, 18 nějakého skla, 8 dispenzerů, 8 hlíny, nebo tohohle grass bloku, já jsem si vzal grass blok, on je trošku hezčí. 8x redstone komparátor, 8x nějakou kitku, aby ty včely to mohly opilovávat, 8 půl bloků, 3 čestky, 32 nějakých pomocných bloků, já je samozřejmě využívat nebudu, ale vy si je vemte, vám se to bude hodit, a 256 lahviček. Nebo můžete to udělat třeba půl na půl, jenom takhle dát 2 staky lahviček a třeba si dát ještě 2 staky nebo nůžek, abyste to mohli, abyste nemuseli farmit třeba jenom lahvičky s medem, ale třeba i ty plástve na ten další blok. To je všechno z materiálu, no a my jdeme stavět. Začneme teda čestkou, tu si připravíme takhle a do ní zavedeme 8 hopperů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Na to přijdou hoppery takhle, které budou směřovat přímo do těch hopříků. Takže tohle to si připravte. Teď budete potřebovat ten jeden pomocný blok, já si půjčím tenhle ten. Takže takto. A teď si uděláme takhle dvě řady pevných bloků. To je hned. Takto. No a na tenhle ten blok takhle přijde komparátor, aby rozpoznal, kolik tam je materiálu. Tudíž to tady můžeme rovnou spojit redstonem a základ farmy máme hotovej. Já vám to tady takhle chvilku nechám a jdeme se posunout o kousek dál. Pokud máme hotový tenhle ten krok, tak se vrhneme dál. Tady si připravíme takhle zeď, která bude takhle dva bloky vysoká. To si tady dojedeme až do konce, to snad všem je jasný. Tak a teď jeden blok půjde hned za redstone. Takto. Tudíž si to tady zase vyplním. Teď už budeme potřebovat sklo, který přijde na redstone, takhle. Tak, tak, tak. Tady si to ještě spojíme pevným blokem. Máme hotový další základ. Teď už to jenom celý takhle spojíme všude redstonem po celý týhletý ploše. Takhle, tak. Ještě pár. Takto. Pořádně si to prohlídněte, za chvilku pokračujeme dál. Teď už budeme pracovat s hlínou, kterou si dáme na tenhle ten hopřík. To přijde takhle. Pěkně, šup šup. Teď bude důležitý, abyste si tady sem dali pomocný další blok, na který takhle ze spoda přijde ten dispenzor. Tudíž tohle to můžeme odkopnout a teď půjdeme takhle pěkně krok za krokem, dokud tady nebudeme mít všech 8 hopperů. Ano, řekl jsem hopperů, jsou to dispenzory. Tak, takhle pěkně, aby byly. A teď budeme potřebovat jeden pomocný další blok a sem si takhle dáme půl bloky. Zas po celý dílce. Takhle, aby jsme to měli pěkně připravený. Teď si tam teda přidáme ty hnízda s včelama, na to nezapomínejte, prázdný to být nemůže. Takže já je tam pak dodám rúčo fúčo, aby jsme si jenom tak nasimulovali, to, jak to bude fungovat. Teď už si to tady jenom zasklíme, přidáme takhle sklo podél. A máme to připravený krásně pro včely. Tak, teď použijeme zbytek našich hopperů. Ty budou směřovat každý do tohohle dispenzoru, takhle hezky, pěkně se shiftem. Teď si použijeme zase nějaký dva pomocné bloky, mně budou stačit tyhle ty, co mám při ruce, a navedeme hopper do toho bloku. Tím pádem tohle to můžeme odkopat, pospojíme zase přes shift takhle dohromady, tak nahoru přijde truhla, takto, ta, do té budeme dávat ty prázdné lahvičky a bude nám to pěkně plnit ty dispenzory lahvičkama. A ještě mě tak napadl takový fígl, že bychom si mohli třeba takhle schovat pěkně ty, ty grass bloky, ať to není tak vidět, zase to bude třeba o něco hezčí. OK, máme připraveno, můžeme se posunout zase o krok dál.
Pokud máme hotovo, tak teď už by stačilo jenom odkopat tyhle ty půlbloky a včely by vylítaly ven. Jenomže my tady máme ty nesty prázdný, takže já je tady naházím ručně, takhle tři, prostě jich tady pár naházím. Vy byste to měli mít plný, takže ten půlblok tam byl z toho důvodu, jenom aby neuletěly ty včely. Teď jsem jednu pustil takhle blbě ven, to nevadí. Aby vám neuletěly, teď už tady máme ty hopry, takže v pohodě můžeme si jich tady takhle pár naspawnovat. Samozřejmě není to množička na včely, jo. Pokud je budete množit ty včely kytkou, tak ta malá včelka vám vyletí pryč. Vypnu počasí a půjdeme to dokončit. Tak, počasí už mám v pohodě, teď už stačí jenom na ty grassbloky přidat tyhle ty kytky. Mělo by to jít. Jo, takhle to asi nepůjde, tak já to zkusím nějak růčo tam naházet, jenže to tam takhle nedám. Dobře, jak to zkusíme přes shift? Jde to, nepůjde to? Já bych chtěl ze spodu na ten hopper. No tak, jo, máme tam jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou a osmou kytku. Tudíž teď včelky budou opilovávat, my už si to můžeme naplnit lahvičkama. A za chviličku už by nám to mělo sklízet. Tudíž farma je připravená kompletně na samostatný sklízení. Takže uvidím, chvilku tady po AFku a uvidíme, až včely budou mít opilováno. Naplněj si ty hnízdečka medem a uvidíme, jak to bude sklízet. Já jsem to tady zkusil trošičku zaházet, jenom tak, aby ta farma aspoň trošku vypadala. Tady jsem udělal žebřík schválně pro doplňování těch lahviček, ale ještě, než je budete dávat do té čestky, tak si lahvičky rozházejte do všech dispenzorů takhle zvlášť. Dejte jich tam, kolik budete moc, co nejvíc. Do každého dispenzoru zvlášť, po všech těch políčkách si to nezapomeňte rozložit, protože mně se povedlo už tady bugnout dva beehivy, který mě to teďko nevylutuje, takže na to nezapomeňte, dejte si na to bacha, jinak už, jak už to plněj, tak už jsou tady Hannibal, už tady máme pár tech, pár lahviček, takže farma funguje, krásně se to sklízí, jenom teda nezapomeňte na ty lahvičky, dáte tam předem, ještě než spustíte úplně veškerý systém sklízení. OK, tohle to by bylo ode mě dneska všechno, každopádně lidičky, pokud se vám videjko líbilo, farmu využijete, tak tady zanechte like, kdo jste tady ještě novej, určitě tady zanechte odběr se zvonečkem jako podporu pro mě. Nezapomeňte na to, že když budete včelky množit, tak ty malinký vám takhle zdrhnou, já jsem to teda nakonec celý tak nějak zadělal, každopádně farmu si zkuste, užijte si ji a mějte se hezky. Čus, ahoj!